Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho let's playe za elfy dlouho předlouho od posledního dílu. A já mám opět problémy se zorientovat v tom, co jsme dělali. Ne, teď jsem na to chvilku koukal, jsem se tak rozhlížel, co se tady děje, všechno. Zjistil jsem, že jsme na tom absolutně špatně se vztahama, se všema ostatníma elfýma frakcema, který zbyly teda, což je tenhle ten Kavarok, což je pasekavičné, teda Modrin, a ještě tady je někde tenhle ten Anmir, to je jasný, s tím jsme byli ve válce, tak ty vztahy s nima jsou, počkej, a ještě tohle, ještě Citral, tak s nima jsme na tom špatně, všichni jsme zhruba v minus 30, když jsem se tak koukal. A je tam, že odsuzují naše technologie. A úplně nevím, který technologie mají na mysli. Protože jsem se tady koukal, tak tam není jako něco, co by bylo jako, že dostanete minus 40 s elfama nebo něco takového. Ale předpokládám, že to je ta technologie tohle. Což je zvláštní, protože protože jsem to dřív neměl minus 40 s elfama. Že se to projevilo až teďka. Ale nevím, kvůli čemu. Tohle jsem měl díl a ten negativní vztah se projevil až teďka, mám takový pocit, v posledních dílech. Přitom to určitě není, z hlediska války s tím Anmirem, protože nájezdy na Anmir je minus 1. Je to fakt vyloženě z nějakých technologií, těžko říct. Takže my máme teďka jeden zásadní problém, a to, že nemůžeme obchodovat s nikým. Máme jediný dvě frakce, s kterými můžeme obchodovat, což je Anmir, s čím jsme ve válce, tam to nehrozí, ani kdyby peklo zamrzlo, a s Kavarokem, tam to taky v nejbližší době nehrozí. Takže si říkám, že naše obchodní snahy jsou zmařeny a jsou k ničemu, bohužel. To znamená, že se nabízí zbourání budov, ne těchto, ježišmarja, ale třeba těchto. Protože prostě jsou k ničemu. To je špatný. Druhá věc, na kterou jsem koukal, je, že my máme, tohle jsem si ani tak jako neuvědomoval, ten Tircit je hodně, hodně vylepšený, nebo ten je už v podstatě maximálně vylepšený. Zbývá jenom tohle, bude mít božskou posádku, takže bude chráněn neskutečně, ale má všechno upgradenutý. Máme tady teda pěchotu, kterým chybí kovárna lesních elfů. Pěchotu ale stavíme i tady. A tady jsem si říkal, že bych postavil tu kovárnu lesních elfů, což je tohle. Teď je otázka, zdali pak, když postavím ve Firdariku kovárnu, to vztahuje i na ostatní provincie, nebo jenom na tu danou provincii, to fakt netuším. Tohle to. Takže to uvidíme. Já to tady každopádně postavím. Co ale zbourám nejspíš s největší pravděpodobností je tuhle budovu. Skrýč stráže z paseky. Protože my to máme absolutně upgradenutý tady. A máme tady dokonce tuhle druhou budovu. Jo, vidíte, já to můžu vlastně... já jsem debil, já si to můžu porovnat vlastně s tímhle způsobem, protože já tady mám postavenou tu druhou budovu. Jo. Tady vedle té kovárny se nachází tohle, což je dílna výrobce luků. Ta upgradeuje zase tyhle special střelce. A to mám odemknutý teda v tomhle, protože tady je to postavený. A v jiný provincii, což je tohle, kde mám taky ty střelce, tak to odemknutý nemám, takže se to na to nevztahuje. To znamená, že i kdybych tady postavil dílnu, tak tady mi to neodemkne ty válečníky. Teďka se ještě podívám. Tady můžu jít až do 3. To znamená, abych to mohl postavit teď otázka, co je lepší. Jestli to tady zbourat a postavit tady. Co bych tady ale potom mohl zbourat? Tady bych nemohl zbourat nic už. Budu se postavit tady. Kovárnu lesních elfů. A my to můžeme teoreticky nechat, no. Trošku blbě rozhozený.
Tady to myslím, že máme postavené poměrně hezky. Tady máme teda tu kovárnu lesních elfů, máme tady pěchotu plnou, máme tady dokonce naše jestřábí letce a obří orly. To je super. Máme tady tohle, generovaný příjmy, paráda. A je tady naše jižní armáda vedená Orionem. Oriona dosadíme asi jakožto druhého ve velení, dosadíme tady do prastarého z Dliadry. Počkej. Proč tam je... Před 5 minutama, než jsem to nahrával, tak jsem ho tam dosadil a byl tam. Byl tam dokonce i Straslav. Oba tam byli. A já jsem ho vykopl, abych to jako si nehrál, abych si to jako nechal na do videa, že ho tam dáme. A ono to nejde? What the fuck? Takže když to nahrávám, tak to nejde a když... Možná, že jsem ho jako dal a vykopl, tak to nejde. Tak uvidíme příští kolo. Ježíš mankote. No, a teďka ta diplomacie, že jo. Nám tady hrozí v podstatě nebezpečí od těch bestií. Tím se dostanu za chvilku. Případný nebezpečí hrozí od všech ostatních frakcí elfů, což je docela blbý. A jediný, kde se můžeme o něco opřít, jsou Bretonci. Zelenokošci zatím jsou takový jako lehce neutrální, trošku se to zlepšuje s nima, zhoršuje, tak nějak jako je to v pohodě, nehrozí snad žádná válka, ale my jsme na tom dobře s Carcassonne. Carcassonne má 15 sílů úroveň. Já jsem si říkal, že bych je poslal na Anmir. Víš co, můžeme stanovit cíl, oni jsou ve válce s Kavarokem. Olala. To je zajímavé. To je zajímavé, ale... Já s nima nemůžu jít do války, protože bych pak... Protože bych pak byl ve válce už s moc lidma, což se mi nechce takhle. Já jsem si právě říkal, že bych je mohl dosadit na Anmir. Aby si s nima poradili, ale to už na ně bude moc, protože Kavarok je jednička. Kavaroku jsi jednička, stejně jako Kalousek. Ne. S tím počkáme, to teďka nebudeme řešit možná. Protože nás čeká jedna zásadní věc a to boj se Stínodalem. Morgur Stínodal, který porazil naši armádu v Talrondu nějakým záhadným způsobem. Která byla tady a on se objevil tady a bojovali spolu, což jsem úplně nepochopil. A mý zmatený velení tam tomu taky zrovna nepomohlo. Obávám se pak tady Tevaril, aby toho nevyužil tý šance a tý možnosti se udělat učí nám nějaký krok. Tady je ale situace, že my ač máme méně jednotek, musíme zautočit, protože když nezautočíme, tak on zautočí na paseku věčné temnoty. Ta by teda ovšem přežila, si myslím. Vzhledem k tomu, kolik toho má. Ale my musíme udeřit jako první a pomstít toho, kterýho jsem zapomněl, jak se jmenoval. To našeho hrdinu prostě. Jdem na to. Doteď to bylo takový, v minulých dílech jste viděli. Vy na to sice koukáte, asi jako někteří z vás teda na to koukáte jakoby zároveň, nebo postupně, že jo. Nemáte v tom takovou pauzu třeba, ale myslím, že většina z vás asi měla tu nějakou 2-3 týdenní pauzu mezi těma dílama. Takže se to docela hodí, ta rekapitulace. Ukazatel značil, že máme jasnou převahu. Já tomu nevěřím, tomu ukazateli. Za boha tomu nevěřím. Máme jako... On jediný, co má zajímavý, jsou ty splozence a ta jízda. Ta pěchota je k ničemu, víceméně. I když tam má gory.
má 4 gory se sekarama, 4 se štítama, ale tyhle ty gory vyřadíme pomocí lučišníků. Naši stromovci by si měli poradit se spozencema. A já si tak říkám teďka, že bych ještě mohl, než se to načte, tady vytáhnout naše pojmenování. Protože jsem samozřejmě... Tady nemám nic novýho. Já nevím, jestli jste psali něco. Je možný, že jste něco psali. To se bude muset počkat do příštího díle. A mám tady jedině paní jezera Driády. Taky pocit, že jsme o ně přišli, nebo co? Nebo jsme je spojovali nějak? Zkusíme štěstí, 11 je málo. Doufám, že to vyjde. 20. OK, to není 20, ale... Dobře, teď schválně, my útočíme, budou bestie útočit, u těch člověk nikdy neví, jestli budou útočit nebo nebudou útočit. Oni se často bránějí, ale přitom útočejí. Tyhle, co to máš, to jsou vlasy? To jsou vlasy, hele, bys měl možná zajít k holiči. To není, to nemůže být zdravý tohle. Já budu počítat s tím, že oni budou útočit, jako vždy, což znamená, že naši řadu vytvoříme, z čeho to vytvoříme? Stráže kořenů, stromáci, dřeváci a požíračky dřevorubců se postaví do středu linie a budou bránit a budou tvořit nárazníkové pásmo. Naši střelci, Zedova elita, a hledači obětí vytvoří hnedka, to je moc, takhle, 3 řady, necháme na 3 řady. A, Durtu, zakaž Durtu půjde hnedka dopředu, toho musíme využívat na maximum. Naši stromáci, synové lesa, 9 pařezů a Durtovi bráchanci půjdou tudyma. A jediná jízda, ochránci větru, jediný regiment jízdní. Počkej, tady mají jízdní regimenty, co to je? Jo, tady mají jízdní regimenty, tak to nemůžeme. Tady mají taky ale jízdní regimenty, co? Smečku Razor Gorů. Myslím, že tam bychom mohli poslat elfí gardu, která by si s nima mohla poradit. Případně pomůže Legolasův oddíl. A my to roztáhneme úplně, tu naši linii. Naše linie bude roztažená, protože si myslím, že my udržíme daleko lépe. Počkej, já bych možná, víte co, já to uděláme takhle, tyhle ty jsou na tom líp. My se nemusí totiž otáčet. Ne, takhle, necháme tady. Horší je, že teďka, kdyby nás flanknuli, tak jsme na tom blbě, ale já si myslím, že k tomu nedojde úplně. Případně... Vás bychom mohli dát teda blíž. Zahájíme bitvu. Uvidíme, co budou dělat. A přesouvají se. Takže to je... Dobře. Možná. Se přesuní dopředu. My je odrazíme. My je zkusíme tady trošku popohnat kolem křídla. Aby ochutili naše hroty. Šípů.
a uvidíme, jak se jim to zalíbí. Ty ještě tobě se to nabíjí, sakra, tak. Pal, pal, pal. Chraňte střelce. Tyhle si dostávají těžce zabrat. Kdo tady zbývá? Centigoři s oboručníma zbraněma, výborně. Můžeš už, ještě to nemáš nabito, tak se stáhni. Durtu, ještě se tohle to zakouzlo, to je spojenecký, co to je? Zranění způsobené v boji. Jasně, ne, ještě počkej, protože... Nebudeme, teďka to dáme. Počkej, si to zapauzujeme hlavně, že teď se tady děje moc věcí najednou nalevo i napravo. A myslím si, že bychom mohli naše jednotky zaměstnat. Durtu. Povolej driády. Palte na ty, to jsou bez štítů, palte na ty bez štítů, hoši bez štítů, palte. Tak, to je jedna věc, kde máme ještě střelecký regiment, tady máme jeden, tady máme druhý. Vy byste se mohli otočit a pálit na tyhle sty. A naše tyhle sty výjdou. Máme dva regimenty, to zvládnou ty střelci s nima, tyhle střelci by se mohli už otočit a pálit na tyhle. A jestli to můžeme pustit. Tak, do útoku. Se vrhnou na ně ty driády. Pojď. Jdu tu. Pau. Ne, zautočte na tyhle sty. Tak, ty jsme rozehnali, to je super. Když vy se otočte a palte na ně. A vy běžte hnedka na ně. Vy palte na sestřelce. Tady jsme v klidu. Vy zautočte na tyhle, vypalte na tyhle. Durtu, kde seš? Pal na ně. Kde je od Tyody? Pojď sem. Pal. To je moc blízko, aha. Jo, takhle, ono to... Dobrý. Pal. Ever ready. Kdo to tady schytal? Stromáci, dřeváci. Sakra. Požíračky dřevorubců. Zpět. Ústup. A tyhle ty tady hezky zablokujte. A výborně, vítězství je naše. Ovšem, my se nemůžeme... My musíme je hnedka dokončit, protože oni se nebrání v sídle. Nýbrž. Kde máme jízdu? Až tady, ježišmarja, co jste dělali? Pronásledujte je. Nýbrž utočíme na bitevním poli normálně, takže musíme co nejvíc zmasakrovat. Protože Durtu už hlavně nemá pohyb. Kdo to schytal? Stráže kořenů, požíračky dřevorubců to nejvíc schytali, no. Čelní linie. Držela krásně. Ty krása, vítězství, ano, já to vím. Ale palte šípy, palte hoši, oni jsou rychlejší, no. Stromáci, kdo to je? Děláte do pařezů, jak jdou? Nedoženete, ale nikdy. Ach jo, už jsem moc daleko, končíme bitvu. Rozhodné vítězství. Ti elfí střelci jsou neskuteční. To je tak OP. Jak jsou bretonci slabí, tak elfové jsou silní.
Teď otázka, jestli je zaříznout, anebo si vznechat prachy. By se docela hodili prachy teďka, ale dáme si prachy. Stínodal zdrhá a my samozřejmě... Víte, co by bylo krásný, kdyby už jakože jste byli mimo dosah, tak u toho meče se objevila jako dvojka. Jakože v druhém kole až. To by bylo krásný. Aby člověk nemusel hledat ty milimetry, kde přesně je ten... ta hranice, ale to... Tohle ještě do... Tak jo, tak automatický řešení. Rozhodné vítězství. Teď je zařízneme. Dáme si velení. Durtu je potišen. Získáváme vlastnost ptačí přítel. Velení 6 pro trnité sestry, dílko jezdce. Jezdce z paseky, jestřábí lec. Helma sváru. Schopnost helma sváru, zničení frakce. Tu frakci jsem zničil už asi 100krát, ale dobrý. A příštím kole musíme založit Talron zase. Protože, hele, a my se můžeme možná rozšířit do Montlaku. Otázka je, jestli to bude chytré. To není chytré, ale to nevadí. My neděláme chytré věci. A heleme se, my se můžeme postavit síň už konečně. Jo, tady jsem postavil tohle, že budu obchodovat se železem. A to je teďka k ničemu, takže to můžu v podstatě zbourat. Tady verbujeme. A já jsem si říkal, že budu verbovat ještě Oriona, ale toho asi necháme. Teď je tam zbytečně cokoliv verbovat. Jak to uděláme teda tady? Kolik to je? 1200? 200 navíc. Má to cenu utratit všechny peníze za to, abych měl 200 navíc. V příštím kole teďka, když na tom nejsme zase tak dobře. Já myslím, že úplně to cenu nemá. Tohle upgradeovat taky nemusíme, protože je k ničemu. Jak to uděláme tady s těma budovama teda? Tady necháme střelce. Necháme tady i tohle, jakože aby to tady bylo. Co jiného bychom tam mohli postavit totiž? Co nám jako tak nějak schází? Tohle jsem si říkal, že by nebylo vůbec špatný. Tohle by bylo fajn mít, abychom měli ty kouzlopivce. To by bylo dobré. A pak máme tady nějaký tyhle budovy. Tohle už ne, to je víno, to nechci. Tohle máme. Tohle máme. Tohle je keramika, to nechci. Veřejný pořádek by nebyl špatný. Ten máme dobrý, sice klesá, ale to chvilku vydrží. A víno taky ne, to už hlavně máme postavený a to asi budu bourat. Takže tak. Pak zde. Kurnův chrám máme postaven, takže bychom lidé postavili Erethkial, což nám přidá magické rezervy a odemyká nám to nový technologie. To by bylo určitě přínosný. A rozhodně by se hodilo i tohle, jak se to jmenuje, Deliandra, tu máme postavenou. Zkušenosti jednotek plus 1 pro lesní duchy a letecké nestvůry. Náklady na verbování jednotek, rychlost výzkumu plus 10%. Náklady na verbování jednotek nejsou špatný. Threlok. Co dál dělá Threlok? Threlok dál dělá... To se jako nedozvíme, co dál dělá. Prastery má větší dosah aury a zvyšuje ekonomiku ve své oblasti. Jo, vidíš, tohle nám umožňuje obchod s jinými frakcemi než lesní milf. Já jsem to přečetl debil. Furt to nejde, že jo? No. Jo. Ne, rozhodně tady teďka teda postavíme tu kovárnu. Rozhodně. Potřebujeme tady elfí ty. Co nám to vlastně přidá? Přidá nám to většinou stráž se štíty, což je fajn, ale... já ji beru jenom spíš jako podpůrnou pěchotu. Já ji nemám jako hlavní pěchotu, což je významný v tomhle smyslu. Já mám hlavní pěchotu Driády. Vzhledem tomu, že máme armádu Durtu. A Elfí garda je spíš jako podpůrná pěchota, když jsou tam nějací velcí. Kdybych měl hlavní pěchotu jako Elfy tyhle, tak by to dávalo smysl.
Ale já si myslím, že to nepotřebujeme. Což znamená, že to nebudu stavět. A postavíme místo toho kořeny magického proudu Ghiran. Tak, ty tady snad nejsou, že jo, postavený. Ne, dobrý. to by bylo blbé. Tak, Durtu má bod. Co ti dáme, Durtu? Ty můj Durtu, ty jsi největší borec. Síla zbraní. Ale tohle potřebuju už dlouho. Všudy přítomné úponky, rychlost pohybu po mapě kampaně, tam mi chybí. No ty kouzla by teďka bylo taky bomba mít, ale tohle teďka bude... Jo, o ty ody má ještě level. To teďka se mi strašně zamlouvá. Špechné. Leda, že by tady bylo něco, co ho podporuje i v boji, ale tady jsou jenom jakoby ty strategické části. Jo. Takže... Oh, minus 22% odolnost vůči střelám. Sešleme kouzlo a zasypeme je šípy. Dáme tohle. Nemá moc schopností, to mě trošku mrzí. Budeme něco stavět, tady taky nemůžeme. Ani v Tal Eth, tam už je všechno postaveno, tady jsou střelci, tady je tohle, to můžeme zbourat možná, dokonce bych to tak viděl. Dokonce, tohle můžeme zbourat, si myslím. Je dobré to doplňování stran, to je dobré, ale ten zbytek není úplně příhodný, jako to se mi ten obchodování, počkáme na toho, jak dosadíme do úřadu. Neskoumáme. Ale schválně, Orione. Už to jde, takže když ho tam dosadíte, vykopnete ho, tak ho tam znovu nemůžete dosadit. Prostě z nějakého důvodu, přitom je to tahová strategie, takže se to ukáže až v tom dalším kole, tak proč to nemůžu udělat? Kdyby to bylo real time, tak neřeknu třeba, že to má nějaký cooldown, ale z toho hlediska tahového to moc smysl nedává. Můžeme upgradenout tohle, sežrám to dva jantar, to je hezký, no. to není hezký, to není dobrý vůbec. Vzhledem tomu, že nám teďka nehrozí úplně bezprostřední nebezpečí, zabereme Talrond. Což nám krapet sebere armádu, ale to se nedá nic dělat. Snad se na nás nikdo nevrhne. A pasika věčné temnoty, jo, tam zbývá už jenom tohle. Tady se to postaví brzy. Tady máme maximum, to znamená, tohle můžeme zbourat. To můžeme zbourat. A tohle můžeme zbourat tedy. Protože střelce budeme verbovat v téhle provincii. Jo, počkej, to je tohle, tohle je provincie, tohle je samostatná, OK. Zrada. V Tal Estu nic, v Treloku tam je akorát tamto, stavět v podstatě nic nemůžeme, nebudeme. A diplomacie, obchod jsem se chtěl podívat. S Paravonem můžeme obchodovat nově, výborně, zlepšou se vztahy trošku. By bylo fajn, kdybychom navázali na naše předešlé vztahy, které se pak záhadně drasticky zhoršily. Bychom mohli opět navázat přátelství a mír. Protože tyhle kmeny se mi nelíbí tady a já mám takový pocit, že on je ve válce... Oh, on je ve válce s Anmirem. Oh, a s kmenem mrtvá kubejců. Se mi úplně nelíbí, ale nejdeme hnedka na... nic, nejdeme nikam. Jsem chtěl říct, nejdeme hnedka na vojenské spojenectví, že by mě povolávali do boje, ale... Dobře, ale tady myslím, že nic není. Zdarma, tady mám jenom za jantar věci. Jo, takže to mě netrápí. Tak. Jak se nám to rekrutuje zpátky?
trošku nabíráme lidi, tady se to postavilo výborně, můžeme to postavit i tady. Já jsem chtěl dorekrutovat ještě armádu zde, která by nám pomohla pak porazit Anmir, protože jeho armáda, jeho posádka respektive, a s armádou, kterou nevidím, je poměrně brutální a nebudeme jí moc porazit jenom s armádou Durtu. Oni vlastně nemají hradby, že jo, elfové, myslím, že... My budeme tak muset úroveň hrdiny při navrvání. Maximální počet hrdinů kouzlo. Postavíme tohle. Můžeme teda naverbovat kouzlopěvce. Co je docela drahý. Stopař. A větevnice, stopaře máme, větevnice by ještě, ale kouzlo... Tak, v čem se liší? Stíny. V popisu tam nic není jinýho. To je, liší se v tomhle, což je teda skvěle tady udělaný v miniaturních ikonkách, který... ach jo. To je, co je tohle? Rozkvět života. Spustí... Se přesvědčení doplňuje bojovníkům body zdraví, ole. Život, takže to bude spíš takový jako support a léčení, rychlost, bestie, zvyšuje rychlost, doplňování magie, vysanová, ok, hynoskázy, tyantarové kopí, to máme v podstatě, to jsou Durtovy vlastnosti, víceméně některé. Že bychom si vzali teda někoho z téhle krev země, doplně počkej. Způsobuje zranění kouzlem velkoplošný výbuch, minus 48% rychlost. Nelze použít, když šplhá, nelze cílit, když letí. Exploze, wow, super. Doplně bojovníkům zdraví, počkej, to samý jako tohle, ne? Jo, to je cíl sám a tohle to je spojenec, dobře. Spojenec plus 60 zbroj, doba trvání 44 sekund, to je krásný. Zranění způsobené zbraní rovnou zvučí střelám. Tohle je takový buffer. Tohle je buffer a to se mi líbí. Toho berem. Dodan. Nebyl to ten Dodan, který tam zemřel. Má stejné vlastnosti. Level 3. Má hezčí fotku v občance, tak vezmem tohle. Jo, a myslím, že s ním už nemůžeme... Počkej, můžeme ho. Takže co je jako první? Probuzení hvozdu, exploze, to se mi líbí. Ještě jednu máme. A já si dám asi... to healování, jestli můžu, prosím. Tady. Healování jednotek. Bylo dosaženo maximálně doplňování. Kolik to doplňuje? Píšou to tady? Ne, trvá to 14 sekund. No a kolik to doplní za těch 14 sekund? Působí na cíle pouze pokud si jsou dosahu. No, to nepíšou, kolik to doplňuje zdraví. Nevadí. Trnití štít, zraní způsobem zbraní. Je dobrý. To se mi líbí, talenta. Dáme teda tohle. Máme pýho healera. What orders? Jo, no a Orion má bod schopnosti. Vidíte, jak tyhle ty hrdinové strašně rychle levelujou? Bretonci tak vůbec rychle nelevelujou. Ty pláho, tohle je masakr. Co ti vybereme, Orionem? V čem tady ta umělá inteligence? Počkej, já mu potřebuji podpořit armádu. Protože nemůže jít takhle s neupgradeovanou armádou do boje. Zbroj dáme, lepší, tak. Jo, no a... Takhle. Teď jsme v klidu víceméně. V Talrondu vylepšíme na paseku. Talrondu postavíme
i když to nedosáhne na maximum, což to já si myslím, že už je to strašně takový jakoby nevýhodný asi úplně. Za 5700 o 200, ta návratnost je tam strašně malá. Pak dlouhá teda hlavně. Tohle by bylo fajn z krátkodobého hlediska, aby se to rychle rozrostlo, ale asi tady postavíme tohle. Je to hroznový víno. Počkej, ne, vlastně to je furt přemýšlím, že to je jedna provincie a on to je jiná provincie už. Pak bychom tam asi postavili strážní plošinu. Aby se ubránili, ale teďka potřebujeme trošku podpořit taky i tu ekonomiku, takže postavíme tohle. No jak bys tak mohla pomoci? Podíváme se na Admir. Admir sejí se svou armádou. My bychom mohli až dobudujeme armádu, což budeme dělat v následujících kolech. Dobudujeme armádu zde. Straslev. Až dobuduje armádu. Já mu postavím... co mu postavím, ty vole, nic mu nepostavím, tady nic nemá. My budeme muset zajet do paláce s vodobádem. Já mu tady naverbuju nějaký střelce ještě. S tříštivýma hrotama možná. A nebo dáme tyhle ty. Ne, tříštivý jsou moc drahý. A podle mě mají menší dosah, ne? Jo, já radši ten dostřel, než... My mají sice větší damage, zranění mají velký, ale necháme si jeden s tříštivýma a pak si dáme stráže z paseky s těma zápalnýma šípama. A no, to stojí jantar, to já si nemůžu dovolit teďka. Driády máme, postavíme ještě tak dva regimenty driád, jeden regiment tohodle a pak si zajedeme do paláce s vodopádem. To možná začnu stavět už teďka. Já tam ale chci postavit jezdce. Protože tady máme jezdce střelecký a jezdce normální, takže naverbujeme to takhle. Já z toho určitě nebudu dělat nějakou velkou armádu, tak 10 regimentů max. To znamená ještě tak 3 jízdní regimenty, možná 2 pěchotní, 2 jakoby nablízko a jeden střelecký jízdní regiment. A pak se vydáme na Anmir a dobijeme ho konečně. A to bude vše. Pro dnešek, ne z elfů, ale pro dnešek to bude vše. Já vám tedy moc ještě se podívám na diplomaci, jestli se náhodou nezlepšili nějak výrazně vztahy s Paravonem, zlepšou, ale nezlepšili. Tady se nám to trošku mírně zlepšuje, paradoxně se nám zlepšou vztahy se Zelenokošcema, s nima se nám vztahy, a heleme se, s Kavarokem se nám zlepšou vztahy zase. Ono chvilku stačí nechat být na pokoji. Nechce nic. Příště uvidíme. Začíná to být trošku zase zamotaný. Kavarok se... No, Kavarok si musíme nechat naposledy. To je nejsilnější frakce. Tu musíme tu frakci držet na úzdě, ale hlavně musíme porazit prvé ty menší frakce, které by nám mohly pak případně dělat problémy. A pak se pustíme tady do toho Kavaroku. Já vám moc děkuji za pozornost. Tohle byla epizoda delší, než jsem čekal. Ale je to taková kompenzace za delší... absenci elfů. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.